Křendloviny na Radio City. Křendloviny. Jestli pak víte, co je to nejhorší zaměstnání na světě? Kdepak? Není to čistič tojtojek. A není to ani uklízeč v pornokině. Nejtěžší to má tiskový mluvčí našeho prezidenta. To si takhle Miloš usmyslí, že Ferdinand Peroutka napsal článek, kde opěvuje Hitlera, a chudák Jirka Ovčáček teďka musí trávit mládí v archivu a hledat článek, co neexistuje. A už je z toho hledání špíny tak zoufalej, že začíná vytahovat citace z článku, za který odsoudili náckové Peroutku do koncentráku. Za toho asi Miloš nepochválí. No řekněte, není vám toho chudáka líto? Já myslím, že si za tu snahu zaslouží aspoň písničku. Křendloviny na Radio City. Křendloviny. Život můj je celkem ohodně. Jsem pořád zavřený v knihovně. Špínu z minulosti hledám v přítomnosti, když jí nebude dosti, tak mě čeká postih důvodů k radosti, pak budu mít poskrovně. Vždycky, když se můj šéf naleje, tak čekaj mě v práci galeje. Teď ho popadly choutky, kopat do peroutky, byť národu cukaj koutky, já všechny povodím jak loutky. Tak jako vždycky, i když malér je. Mý jméno je Jirka Ovčáček a můj biznis je hromada vytáček. Tak řekněte mi, proč mě nikdo nemá rád? Vždyť já svý zemi jenom chtěl bych dát. Pocit, že náš nejvyšší tuší, co dělá, a takže nás čeká budoucnost skvělá. Tak proč mě nikdo nemá rád? Daleko mám k dobrý náladě, jsem pořád zavřenej na hradě. Vymýšlet kejkle a kličky, po kapsách popelníčky, řešit řeči hloupí, když mlynář vilu levně koupí. Jo, to mají ovčáčci nejraději. Vyžral jsem si pěknou hromadu špíny. Když Miloš s kelnerem svezl se z Číny. A ještě teď mám kůži husí, když slyším slovo pusy. A ještě hůř je mi asi, když se to vysloví pasy. Jo, z toho fakt v hlavě hučí mi. Když můj šéf vymýšlí voloviny, říkám si zlatý halo noviny. Tak řekněte mi, proč mě nikdo nemá rád? Vždyť já svý zemi jenom chtěl bych dát. Pocit, že náš nejvyšší tuší, co dělá, a takže nás čeká budoucnost skvělá. Vždyť nejde mi o slávu a nejde mi o šek. Vždyť já svý zemi jen chci dát pocit, že Milošek je člověk, co ho mají lidi rádi, a že i slušně umí mluvit do rádi, a tak proč mě nikdo nemá rád? Tak proč mě nikdo nemá rád? Křendloviny na Radio City. Křendloviny. Radio City. Více hudby, méně slov. Radio City 937.